Ahoj, tady Muneo. A Božka, čau, čau. A Jaxi. A Jaxi. Takže vítám nového hráče u nás na serveru. Ostatně on to není jediný hráč, protože jsme se s Božkou domluvili, že pozveme pár vybraných lidí z našeho hlavního serveru. Jsou to buď moderátoři, anebo obecně lidi, kteří tam hrajou déle a tak nějak se spolu kamarádíme, věříme si, takže nebude problém, že by nám tady něco zničili, spíše naopak nám pomůžou oživit ten server. No a když navážu na tu předchozí epizodu, kde jsme byli s Božkou v Endu, tak jsme se vrátili a vytvořili jsme to propojení. Takže půjdeme se na to podívat. Já jsem dělal cestičku, dostaneme se až k těm dveřím, které jsem maličko vylepšil. Vzhledově, řekněme. Takže když se dostaneme dovnitř, tak tady máme zkratky. Tak a kromě toho endu, tady máme vajíčko, nějakou tu bránu. Tak tady už mají zkratku vytvořenou další hráč, Tacho. Tyhle ty dveře fungují a další hráč Bladyso. Tyhle ty dveře nefungují, takže tam dáme zatím takovou stopku, ať tam lidi nechodí, protože Blady se přestěhoval. No a Jaxi taky tady staví s Maťem, takže jim můžeš si vybrat, tady jsou zatím tři volné pozice. Tak si vyber. Když tak jsem, tak já ti tady dám uhní. Tady máš svoje dveře a nastav si tam ten klíč. Tak. A já ještě teda, protože máme tady ještě Milana, Mila PN. Já mu udělám dveře taky hned najednou, takže dáme je sem. Tady podepíšu. Tak a teďka se půjdeme podívat k Jaximu. Tak, běž první. Na mapě jsme se posunuli jenom o kousíček. A jsme u Jaxiho hradu. Kde se dostanu ven? Tady se dostanu ven. No, tak jak si tak nám tady popiš, jak to tady máte udělané? Koukám, že dole máte takovou velkou vesnici. Jo, tady máme prostě obrovský hrad, prostě máme tady hrádeček, máme ho rozdělený na různé části. Ještě se není zcela vybavený, půlovina je prázdná, protože nemáme co tam dát zatím. Kajak, víte, máme stružovou věž, tam bydlí Mato. Jo, Maťová gay tower, jo. Gay bar. Teda ještě on tam odmítá bydlet, protože je moc malá, tak ho budu zvětšovat. Tam, hele, vy jste byli... já jsem vám to zničil, to jsem nechtěl. Pátky, nic jsem nezničil. Jo, ty čo, tady chybí ještě jedna hlava, hele. Tady jsou ty dveře. Vidím, že tady máte obchod s baťohama. No, to víš, že. Tady mám také skladiště, no, udělaný. Jo, pěkný. Počkej, půjdeme mrknout dál. Tady je Maťová laboratoř, tohle z toho bys chtěl vidět. Tady testuje, zkoumá všechno. Donášková služba, co roznášíte? No, když si u něj něco objednáš, tak on ti to dodá, nějaký jako věci. A aha, tak já vyzkouším potom donáškovou službu. To musíš, až tady bude. Jo, tak příště si pozvem Maťa, to je šílený díl. Aha. A máte štít? No, ještě nemáme úplnej právě, chybí mi, myslím, že jeden neudal mi. Nebral jsi ode mě ty. Nebral. Pak si to vemu. Tady máte... Lesy, všude lesy. Obrovský strom tady. Jo, to tam dává kostice. Já už vím, no, to jsme vlastně s Kostíkem tady sekali. Jak jsi schánil, tak ti to tam vypěstovalo. A já půjdu mrknout do toho... do té vesnice. Já. Se dostanu dolů. Tady. Tady. Protože tím směrem, jak je ta vesnice, tak tam byl ten Milan. Bože. Máme portály naše. To je vlastně, to ještě nemáte se synchronizované, jak jsi říkal, že se... No, ještě jako. Kam. A tady ty závraly nemám rád, protože nejdu přeskočit. Jo. To je účel, než si přeskočit. Tady koukám, že jste lepší stavitelé než my, tady to máte hezčí, takovým se mi to líbí.
Zelené ptáky. Náš černý pták Nana bohužel zemřel smutně. Se škoda. Utopil se v hlíně, tak budeme muset znovu vytvořit. Já jsem to ještě u modrýho, takže jako já ještě černí jsou ještě daleko. Ne, golem. No, máme tady věc. Si uděláme taky nějakého hlídače. Furt se množí. A koukám, že tady, že jste nějací broukologové, všude sami brouci. O, jak mi se to líbí, je to zdarma osvětlení. Tady další štít, koukám. No tak oni jsou štíty kolem celý vesnice, jen prostě nejsou aktivovaní ještě. Jo, oni fungují jen trošku, no, nefungují úplně na plný účel, nebo na plnou sílu. No to máme, tady máme úplně jako všude okolo, jako daný, tak zatím. A vypadá to pěkně, i takhle zvenku. Jenom ukážu na mapě, že my jsme tady, to je ten jejich hrad velký. A je to velký a růžový. My bydlíme tady, takže je vlastně přes tu zimu. A teď si půjdeme podívat tady ještě tím stájím. To jsme kdysi natáčeli asi. Někde na začátku. Já jsem tam dal značku, že to jsou stáje. A pak se do toho nastěhoval Milan. Protože Maťo ho totiž vyhrál od nás z vesnice, víš? Podle nás z vesnice, on ho Maťo vyhnal. Chudák, Maťo dostane do čumáku. Kde to je? Je to tady, hej, tady. Takže to bude mít takový dáreček, ať se může potom podívat někam jinam. A už vidím kuličky, takže to je Božka. Jeho trolové. Tak, ups. Jak milá pekven. Akorát nevím, kam bych chtěl ty dveře, takže já mu asi tady... Ne, tady má plno. Tady mu to dám. Takže jestli se koukáš na video, tak si tady dej dveře a tady si to musíš sám spojit. My se teď vydáme s Božkou, vidím tady střílí kuličky, tak my se teď vydáme do sněžného biomu, kde jsme potkali takové skleněné nebo spíš ledové věže. A je to docela velký kus, když se podíváte, tak půjdeme tady přes ty močály, až tady. Tady ty dvě věže, takže tam se teďka vydáme. Dostali jsme se až tady na ten sníh a tady vidíme mamuta. Tam je ledový muží, ledový medvědík. A já normálně zvířata... tučňák. Já normálně zvířata nezabijím, netrápím, ale protože mám tady ten meč, který stíná hlavy, tak prostě to musíme vyzkoušet, takže... Sorry, tučňák. Musím tě zabít. Ops. A jo, a z něho vypadla hlava, koukej. Jde to nasadit? Nejde to nasadit. To je škoda. Hele Božo, dívej. Kuk. Jo, tak zatím jí schovej. A já zkusím získat hlavu z mamuta. To bude oříšek. Vůze to nelíbí. No ale už jasné, proč vyhnuli mamuti. Vůbec se nebránil. Mám ještě jeden, zkusím toho druhého. Pojď. Ten má kli. Op. Myslím, že musím sekat. On se brání, ne? Myslím, že musím sekat. Au, do hlavy. Pojď. Jo, brání, už se brání. Hlava je tu? Mhm. No, nějaká kožešina. Srdce a takové kraviny. Pojď sem. Klepec se mi to tady tak. No, tak já jdu s tebou a zkusíme doběhnout do těch věží. Ty jsou tady blízko. Já to dám takhle, to běžím rychleji. Hop. Já je nevidím, ty věže. Jo, tím směrem tam, tak běžíš. Jsou kus dál. Ty Božkovi super rychle boty. To je hrůza. Jo, jsem tu. Hledám toho ledního medvěda, že bych ještě toho setnul.
Jo, a tady jsou ty ledové věže. Tady je jedna, tam o kus dále ještě jedna, tak zkusíme. Hele, tady je portál. Bohužel nemám postela, zrovna tady tak blbě přestalo. Zapadlo slunko. To jdem dovnitř. Už se to tady spavnuje, čili bloky, potřebuji bloky. A neupočkáme do rána, že já tady vůbec nic nevidím. To se zase nic nespavne, ale tak mi to je jedno celkem. Já se jíka bojím, že se nám to tady... Ničím spavnery. Že se nám to tady se roztopí, když je tady ten led. To ne, asi snad. Myslíš, že ne? Snad ne. Já jdu nahoru, ještě dá se a kousek. A co to je vlastně pod náma? A už to tady teče. To je nějaký písek nebo co to je? Dobře, až tady něco boukne. Clay? Běž. Já nic nevidím, vůbec nic nevidím. Světlo. Skrýt. Tak je na později asi. Teďka nejdřeve, au. Ty pavouky zabíjet. Ty furt mě mlátíš tou tyčkou, ne? Já střídím tady do všeho a ty mi tam vlezeš. Tak musíš, jdi dál prostě, nezůstaň na místě. Nezůstaň stát uprostřed dveří. Jdi dál, ježiši. Vez nějaký normální meč a na tady tu tvoji hračku na sníh. To je náhodou účinné. No ale blokuješ provoz tady, vůbec se nehýbeš. Je účinné, to dáváš dva damage. To je k smíchu. A už je víc těch pavouků. He, diamant hexitový, berem. A malé. Tak. To je šílené, furt. Uhni. Já už mám sníh, já si musím zajít, já nebudu mít na toho bossa nahoře. Ty seš brzda. Tak jdi pomalu nahoru a já tě dohoním. Mi docházejí torčky. Papáme. Provázky nepotřebujeme, jdem dál. Zas ty zelené a hnusné. Už tady něco bouchá, to co Creeper, jsi ty? Creeper, to byl můj. Už jsem telek. Ale všude to teď je voda už. Jo. Mě už zhazujou ti kostlivci. Mně je to strašně nepřehledné. Ne, to je hruza. Pojďte sem. Tak další. Přesně taky. Vy na mě šípama, já taky šípama. Já už budu za chvilku sebe, ne? Oj, chce to boss? Ne, já mám tyčku na oheň. To jsou. Musíme zadělat ty díry, protože já propadávám dolů furt. Mhm. Aspoň... Ježiš, já jsem lama. Co to je? Tam nějaká hlava dokonce? Já nemám bloky.
No, to je tvůj problém, ale. Paloučku. Pryč. Pryč. Už. Kolem. Bože, ty jsi otevřel tu truhlu, že jo? Jo. Zabijem. Jo, i po něm. A rychle teďka, nahoře jsou ty, ta truhla ještě. Pobere rychle to bohatství. A to potřebujeme. To chceme. Mně se to seklo, ne? To chceme. Jabka. Sakryš. Vem všechno, co můžeš. Ty jsi totiž vůbec neměl otvírat tu truhlu. Já jsem otevřel, ale tu pod ní. No, no právě, to je chyba. To je špatně. No. Ta celá věž je pryč. Oj. Božka to... Nechci říct to prosté slovo. Oj. No tak z celého našeho bohatství nezůstalo vůbec nic. Takže bychom zkusili ještě tu druhou. Jo, načtu se, já jsem tam. No ale počkáme teda, než se rozední. Ať to máme trošku světlejší. 5 života. Nah, see